pracovat. Nakrušeme si do lehkého kluzu. Tak, ramena zpátky, loď zpátky, pojedeme po celé kytárně, lehkém kluzu. A z A do C pojedeme vlnovku od 3 obloucí. Takže si spočítej, aby akorát ty 3 oblouky tam byly. Měla by se zase v tom E dotknout čmenem stěny, takže první oblouček, pěkný, pravidelný. Mohl být menší ten první. Druhý oblouček. Ano, správně tady. Před rámem pořád před rámem ty koupy, které v příštím dobře se dáme. Pořád toho koně máš mezi holeněma. Dřív otáka, ohýbej, jo? Ne až narazí hlavou do zdí, ale trošku dřív. Tak za Klárkou pojedeme od stěny ke stěně. Takže vjedeme ještě do rohu a za F pojedeme od stěny. Pojďte za mnou. Ano, a budeme se vracet zase na stěnu. Bětko trochu líp dopředu, to znamená, že si vymáčkni holeněma trochu. Ona je taková opatrná na tebe. Rameno si natoč, kam máš jet. A v A na velký kruh. Ano, výborně. Rameno si zase natoč, vnitřní rameno dolů a dozadu. Ano. Na velkém kruhu pracovní klus. Pracovní, zůstaneme sedět. Necháme se tam houpat, ruce trošku zpátky, Bětko. Uvolnit se i v ramenou, v pase, ruce zpátky. A Bětka, pracovní cval. Vnitřní holení, hop. Ano, správně, správně. Dopředu se koukej, nekoukej se na zem. Lepší ten sval, lítko holení. Lepší, lepší, ano, lepší. Dobře. Nekoukej se na zem, koukej se vždycky směrem, který chceš, aby ten uměl. Když do pusu, lehký klus. Ali, pracovní sval. Ale lepší. Vnitřní holení se mi toho tam povídnout. Ano. Lepší. Zase, jak se ti tam v případě sláva, tak to rozkládá. Vlastně zadníma nohama kruše. Tak, pracovní sval. Pracovní klus. Lehký klus. Ano. Pracovní klus a za Bětkou z X do A změníme směr. Pracovní. Ale to klidně z A, začít z A, pěkný esíčko z toho A udělat. Pracovní klus. Pořád mezi holeněm asi formujeme toho koně. Vnitřní rameno dolů a dozadu. Otevřu si ramena. Na pravou ruku ti to jde, ale levou ruku ti to nešlo. Dobrý. Zase dopředu se koukej. Lehký klus. Uvolni si ramena. Lokty zpátky. Lokty k tělu. Postavit pěsti. Uvolnění a i ramena. Tak, výborně. Klárka, pracovní klus. A přechod do kroku. Bětka, pracovní klus. A pracovní cval. Vnitřní holení, proti vnitřní, dole se holení. Hop. Nepřekládají se, zakloň se. Ani pracovní klus. Hop. Dobře, hop, zakloň se. Tak. Jej, sem, hop. Ani pracovní cval. Je to, zakloň se a jenom bříškem pracuji. Ano. Výborně. Zakloň se, tak jak chtěla pěkně. Jenom jako ruky jdeš. A měkká vnitřní ruka. A obě Bětka, pracovní klus, táhnu bříško, sednu do koně, lehký klus, ali, lehký klus. Dobře. Obě, pracovní klus a všechno do kroku. Táhnu bříško, ano. To.
táhnu břiško, to znamená, nebo táhneš břiško, jako stuhneš. Právě začneš pracovat těma břišníma svalama, že stuhneš pase. Tím zabráníš tomu koni, jako naznačíš, že mu stuhlo sedlo na zádi, to znamená, že on se chce přizpůsobit tomu sedlu a on ti zastaví třeba, jo? Jako když dokážeš na tom koni pěkně stuhnout i v tom svalu, tak, aby ses neoberkla od sedla, neodvrštilo tě to někam, ale jako podříš si to sedlo mezi nohama, stuhneš to sedle, ten kůň ti se svalu zastaví tě na místě, jo? Tak, Ari, zkus si dát sval. Výborně. Zkus si zastavit. Tam musíš sedm do koně, kolena musíš tady. Tak, výborně. Pracovní plusem ho. Břiško. Zadkem naznačí, ano, co chceš dělat. Výborně. Dětko. Pracovní plus. Takhle se a pracovní sval. Vnitřní holení proti vnitřní, všechny opět to bylo vždycky všechno to rozběhnu. Tak, státní plus, levá, pravá, zakloň se, přestáň. Zakloň se, ještě se zakloň. Teď, a teď povídka, vnitřní holení proti vnitřní otěží. Hop! A krok. Do plusu, nepřetáhni se. Já se na tu pravou nechci vůbec koordinovat. Přijde, to nevadí, to přijde. To neřeš. To ukažuje to vždycky nejdřív na jednu stranu. Tak, Klárko, zkus si přejít do zastavit, stavit stát. Ano, velmi dobře. A vypuštěj, na celý pořádku. Ano, tak, super. Nacvala. Ano, výborně. Jdeme do plusu. To nevadí. Tak se vykusej. Nehodně, co? A ty můžeš jít do připadu, by to vůbec nevadilo, víš? Tak, nakusej si. Tak, pěkně nakusat. A připrav se přechod do zastavení. Táhnout bříško, sednout do koně, zastavit stát. Drobnout ruky, jo, ale dobře. Kolena byla, tak. Krokem, hop. Je to pracovní kus. Překlání se, jo, zadkem, dopředu, koleně, ano. Zakloněná. Připrav se, přechod do zastavení, zastavit stát. Táhnout bříško, sednout do koně, stisknout kolena, přiložit kolem, přidávat. Tak, pětko, pracovní kusem to. Stisknu kolena a zadkem napodobím to, co dělá to sedlo v tom kusu. Tak. Ještě jednou, připrav se na zastavit. Zastavit stát. Táhnu bříško. Ano. Pochvala, volná oddyš. Klárko, pracovní kus. Připrav se na zastavit stát. Koleně. Tak, volná oddyš a pomoc. Holky, teďka to poslední bylo výborný, protože jste mi zastaví obě dvě s koleněma. To, jestli ten kůň zastaví na ruku nebo na holeň, poznám jednoduše. Protože vaše ruce ovládají přední nohy koně, vaše holeně ovládají zadní nohy koně. To, kam dáte tu holeň a jak silněji máte stisknutou, ovlivní toho koně, jak on zastaví. Když on zastaví se zadníma nohama pod tělem a zadníma nohama u sebe, tak jste zastavili s tím, že jste přitiskli ty holeně správně silně, že nezůstalo s nakročenou nějakou nohou. A my pro vlastně to, aby ten kůň se dobře pohyboval, aby se mu nenamáhali zbytečně svaly nebo páteř, kde se mu namáhat nemá, aby chodil pěkně zádama, pěkně zádovýma svalama, pěkně krkem, tak proto se snažíme, aby veškeré cviky začínají od zadních nohou. Jo? To znamená, i když toho koně rozcházíme, vyplustáváme, vycváláváme, ale i když toho koně zastavujeme, zpomalujeme nebo zastavujeme, tak musíme to dělat tak, aby každý cvik vycházel z té zádí toho koně. A to docílíme tím, že používáme holeň. Když toho koně
nějakým způsobem jít, třeba jen za to těž. Jo? Ale ten kůň vám zůstane stát předníma nohama a zadním stranou někde za koněm, daleko, roztažen. Když toho zastavení si zasednete a přitisknete ty holeně stejnoměrně na obou stranách, tak ten kůň vám zastaví v pozoru. To znamená s pěkně podsazenýma zadníma nohama pod vaším tělem a ten kůň z toho správného zastavení je schopen třeba nacvávat. Jo? Bez problémů. Když ten kůň stojí celý roztažený, tak nemůže nacvávat, protože nemá jak nacvávat. Musí si nejdřív ty nohy od sebe a potom nacvávat. Když to když správně zastaví, tak z toho může vlastně udělat jakýkoliv další cvik. Můžete jít po celý zdárně na volný otěži, ještě je vykrokujte, tady vidím po vilách. Já jsem měla se svým koněm problém, že zastavovala příliš, jakože se do toho hrnu, zapíchla na to, že mám udělala sliding stop. No. Když jsem zastavovala bez těch volení, ale když si to jako vypracuju takhle, tak volení schopný. Je to jako plynulejší. Řeknu ti to tak. Ten sliding stop, to bylo nechtěně, jo? já vím, ale ne, to hrk zastavení prostě je, že ten kůň se někdy předtím musel narazit na údivu. To znamená, potom, když tě zastavoval, ne, jo, na volný otěži. On je tak ochotnej. Na volný, a zase jenom si zasedla a on ti prostě zastavil. I v okolnosti, on prostě když vidí, že bude zastavení, a těší se na tom pohodu, na tom zastavení. Aha, jo. Takhle vždycky nabízel. Jo, ano. Pravda je, že já jsem taky měla jednoho drezuráka. Hrozně špatně se mi s tím. Ano, já jsem měla jednoho drezuráka, se kterým jednou jsem ho pochválila za sliding stop, protože jsem si to chtěla vyzkoušet, jo, a on mě potom začal dělat v úlohách, jo. Což teda jako je pro mě. Já jsem prostě nemohla dělat třeba spoustu do kroku, já jsem tam vždycky měla to zastavení. Ale to jako spouštím ty volení vlastně odstraníš, jo, protože ho donutíš, aby on prostě pracoval. Ale to mi dlouho, než jsem na to přišla, že to musím. Tak pošiček bez trenéra. No tak to je jasný. Já se nesměju, jako, že bych, než na to, ono čas od času prostě jako u spousty věcí můžeš znát jako 10 000 koní a toho dalšího prostě zjistíš, že vlastně ti nedošlo, že děláš něco, prostě nebo že bys měla dělat něco, co s ostatníma ti nepřišlo vůbec jako, jo? Dělala jsem úplně automaticky samozřejmě, a tady s tím jenom to prostě musíš uvědomit, že to máš dělat. Tak si o mě právě šlapala na kavalérii, jsem ho nedokázala vysvětlit, že to má překračovat, to třeba i zlomil kavalérii. Jaká nám byla. Opravdu se to vypadá. Jakože je lepší to překročit, než se vyšetřovat. Ne. Až mi najednou se vydá, že řekli, no toho musíš vzít a jít před ním a ukázat mu, že to No, už to mám překročit, no. Tak jsem říkala, no, už jsem udělala různý hovadě, proč ne? A od té doby přesto chodí. A dokonce je schopný i ten krok zkrátovat, protože mu to vyšlo jak tak. Jo, jasně, no. Potřeba to ukázat. Ještě, jak budete tam vzadu, tak se podívejte, jestli tam není nějaký kobylák někde.